Vaši, tak vole, jdem na něho. Zdraví. Star. No Ty jsi Bru a já jsem Cameron. Jo. Počkej, takže ty seš jak? Já jsem Luciliu. Já jsem Jakže? Luciliu? Luciliu, ty jsi neviděl Čádu. No viděl, ale já si nepamatuju ty jména, ne, ty krávo. Krále, to jsou herečky, opravdu. No, Takže vole, Lucy, no. ty Bru. jsi Bru, vole, a já jsem Cameron. Tu kočku všechno. Jo? Víš, že už je mi tak 50. Ty vlastně na ten čák nejčel, především. Následovala dlouhá přesunová trasa k respawn bodu, kde se situace postupně změnila v aktivní bojové operace. No, na hřeben a do těch okopů. No. Tady Bru 1000, slyšíme jasně čistě. Okay. Piče, ale jsou ty ostružně vymrden, tyjo. Naším cílem bylo dostat se co nejblíž k bodu 19 a zvednout vlajku, jenže enemy už na nás čekali. Takhle. Poučení před střelkou. Hošáru níž, jo? Jo, trošku tam dolejc. Tadyhle by měla být taková proláklina. V ní možná jsou. Hele, jde to po tobě. Tak. Zdrhá dolů. Zdrhá dolů, takhle. Tej kurvičko. Já už má, vole. Jo, mě tady nedostanu, protože mám před sebou to hustý. Jo. A to nevím, kde je, jo? Tenhle, jak po vás střílí. Já nevidím, kde je. Já to mám trošku nahořejc, tadyhle, já vidím, jo, tadyhle vidím. Tony je živej příjem. To je dobře. Super, vole. Jo, mám. Jo.
V tuto chvíli jsem věděl, že bez Cameron a Lucy to nedám. Tak jsem radši ustoupil, počkal s nimi na respawnu a šli jsme na další vlnu. Jdem to podpořit. Jdem. Kde jsou, řekněte? Jak daleko? Jak daleko? 20-30 metrů, jo? Hele, tak tadyhle je plno lidí. Roztáhněte to víc do něj, ať vás má z úhlu, ať nemůže střílet jenom na jeden směr. A taky našeho jednoho v baretu. Bežovej. Je mezi stromama, ale strašně daleko. V této fázi se nám podařilo zatlačit soupeře a obsadit strategický bod 19. My s Lucy a Cameron jsme se rozhodli zaútočit přes potok a přiblížit se k bodu 29. Tak. Tam jsou taky. Kontakt! Kontakt. Jo, ale... Ty vole, hochu. No vole, tebe jo, jenom. Ty kráva. Hoši, vole.
Mám! Po téhle sporné situaci jsme zamířili na respawn a poté zpět na místo činu, kde jsme tuto trojici již nepotkali. Na druhou stranu se nám podařilo střelit pár pěkných kilů. Počkejte, až bude čisto. Dobrý? Piču do klouže. Koukám záda, jo? Ale šel tam jeden, ale asi po té cestě takhle doprava. Takhle po té cestě, jak tam je ta cesta, tak doprava. Jejich. Ještě jeden za ním. Ještě jeden. Co? To dokryj mi ho, já jdu zprava, jo? Super. Tondo, za náma, tamhle. Odsaď, 3, od toho výkopu. Od toho zákopu 3, jo? Ale tamhle je modrý. Tam jsou modrý. Tondo! Filo, tam jsou modrý.
Fílo, tamhle naproti jsou modrý. Počkej. Přebím. Jo, má. Bacha na ty záde, jo? Dobrý. Pěkný. Jo. Jasný.